Filip, modrá vesta, první, druhý kolo. A jsem dává vojáček. Oni jsou tak počkali. 1-0 pro červenýho. Pořád ale 1-0 pro červenýho. Stále 1-0. Prosím, aby se k tatami číslo 2 dostavila Kateřina Moravová a Andrá Valíčková. Jejich boj 346 bude přesunut na tatami číslo 2. Opakuji, boj 346 bude přesunut na tatami číslo 2. Proto prosím, aby se Moravová Kateřina a Valíčková Andrá dostavili k tatami číslo 2. Ready?
Dej si ho. Super, 2-1, nádhera.